Dobrý den, dámy a pánové, dneska je 13.11.2021. A dneska došlo k napadení Patrika Tušla a Tomáše Čermáka na hlavním nádraží. To video už jste možná viděli někteří, pokud ne, tak ho uvidíte teď a po skončení tohohle videa dám link k tomuhle videu, takže se budete moci podívat. Ale co je důležité vlastně říci, je to, že to není poprvé, co byl někdo napaden bezpečnostní agenturou, která tam hlídá. Není to tak dávno, byl napaden Pavel Zítko, stejní aktéři. Zajímalo by mě, jestli dělají nějaké psychotesty, protože z toho, co dneska uvidíte, to snad není ani ze špatného béčkového filmu tohleto. Takže kdo tam hlídá na hlavním nádraží? Je tam agentura Indus Security, o té si budeme povídat později. A my se teď podíváme na to video, vlastně, které jste měli možnost už někteří vidět a k čemu tam došlo. Takže pojďme na to. A musím kluky pochválit, jak to zvládli, a pak to rozebereme celý. Takže tady je video. Nešát na mě. Ještě jednou do něj srčíte. Nešát na mě, jo? Napadení, napadení. A bude to napadení, jo? Vy jste napad první. Vy jste na mě šák. Ne, vy jste na mě šák. Já, vy jste na mě šák. A vy jste ode mě do... Je tady nějaký osobní prostor. Jasně, tak ho dodržujte, buďte tak hodnej. Dejte tu ruku pryč. Dodržujte prostor. Dodržujte prostor, osobní prostor dodržujte, jo? Jede sem ta policie. Dodržujte osobní prostor. Jede sem ta policie. Dodržujte můj osobní prostor. Napadení. Napadení. Jasně, že jo? No jasně. No jasně, no. Jdi dál. Ještě jdi dál. A už se sem nevracej. Tady to odcerete. Jo. S tím to odcereme. Ty se přijdete po práci. Přijdete po práci. Ty se o tom postaráš. Ty přijdete po práci. A tož to doleva. Nebudu nic točit doleva. Tož to doleva. Budu nic točit doleva. Pojď, teď postaráš srachy, dej. Proč se na to číš doleva? Se bojíš, že ty, šmejde. Že jo. Až na půdu, ty vole. Tak já nevím, že můžeš týčit jazyk do maminky. No, tak měli jsme možnost slyšet plno vulgarismu. Myslím si, že ředitel nebo šéf téhle bezpečnostní agentury může být pyšný na pány, to myslím v úvozovkách. Za chvíli si rozeberem tohle video. Jako chlapi, Čermák, Tušl, klobouk dolů. Na tohle téma jste se mě ptali, bavili jsme se. Nenechat se vyprovokovat v žádném případě. A já vám teďka vysvětlím, proč se vás snažili těch sedm nebo šest nebo sedm lidí, kteří tam byli, proč se vás snažili vyprovokovat a jaký tam jsou vazby. Vy jste nedávno, tuším, že to bylo včera, zveřejnili video z očkovacího centra v Chodově, to je tohleto, kde vlastně vyvezla záchranka ženu, které se udělalo po očkování nevolno. Tady se tečkuje. A vlastně komentovali jste to tak, že už to byl dle některých lidí z vedlejších obchodů třetí člověk za ten den. Tohle se nedělá, kluci, tohle nesmíte přece šířit, jo? Ti mocní se na vás naštvali. A pojďme se podívat teda na bezpečnostní agenturu Indus. Máte tady kontakty zde a když si dáte kontakty, tak vám tady vyjede vedení společnosti. A kdo pak je ředitel generální? PHDR Luděk Kula, ředitel generální. Máme jednu věc společnou, Frýdek Místek. Když se podíváte na Wikipedii, narodil se ve Frýdku Místku. Ale já myslím, že s panem Kulou máme víc společných věcí, ale to si nechám do budoucna.
No a co je tam špatně? Když se podíváme na českou televizi, ač v současné době ji nemůžu přijít na jméno, protože manipuluje a říká jenom část pravdy, tu druhou nechce ukazovat a zatajuje ji, tak vlastně je to článek z 29.7.2010. Pospíšil odvolá ředitele vězenské služby Kulu. Tady je pan Kula. A když se podíváme dolů, tak vlastně tady to je. Vydržte, já vám to přečtu. Když Němce po volbách v roce 2006 vystřídal ve vedení ministerstva spravedlnosti Pospíšil, Kulu v úřadu ponechal. V roce 2008 ho ale postavil mimo službu kvůli obvinění ve věci zakázky na rušičky mobilních telefonů ve věznici. Po zrušení obvinění ho povolal zpět do funkce. Takže už tam něco bylo, ale povolali ho zpět do funkce. My vzhledem k tomu, co oznamujeme vlastně i na policejní prezidium, tak vždycky víme, že oni si ty věci zametou nějak pod koberec. Každopádně bylo tu něco, kvůli čemu byl odvolán. Další věci jsou podivné. A pokud pan ředitel Kula, teda ze společnosti Indus, souhlasí s tím, co předvedli tady zaměstnanci, vlastně security, která... Je to první, co vidí turisté, kteří přijedou na hlavní nádraží do Prahy. Pokud tohle ho uspokojuje, já si myslím, že tam by měli spíš umět anglicky, italsky, japonsky a tak dále. A ten slovník, který tam byl, že někomu něco strčí do hu, jo, a tak dále. Můžeme si to poslechnout. Tak to, pane teda řediteli Kulu, já nevím. A pojďme se podívat na jeden závažný moment, jo. To, že kluci natáčí, to víme všichni. To, že se to některým nelíbí, to víme taky všichni. Pochybuji o tom, že tam napadali ochranku nebo že na někoho sahali. Oni prostě jenom točí a je vidět ta agrese z té strany toho sekuriťáka. On se na něj lepí. On prostě, on je ten, který nedodržuje ty 2 metry odstup, který po něm chce už teda, jo? Mimochodem, který je taky nezákonný. Ještě jednou do něj se... Omezuje ho na osobní svobodě a je tam brutální napadení, protože to koleno, kterému směřoval, na rozkrok, aby byl slušný, tak to, pokud by se trefil, tak mohlo být pro Tomáše likvidační. Než by přijela záchranka, kdyby se dobře trefil s tou razancí, kterou tomu dal, ale je vidět, že kluci to měli pod kontrolou, Tomáš to krásně prostě poslal rukou to koleno pryč, takže... Já si myslím, že tady měla být ochranka, která se měla bát. A kluci, musím vás pochválit, a jestli to poděláte a někde se necháte vyprovokovat, tak prostě to bude váš průšvih. Ale tohle to bylo zřejmě na zakázku, protože nijak jinak si to člověk nedokáže vysvětlit. Pojďme na to koleno, jo, ukážem si to. Tak se dívejte teďka a dívejte se na nohy toho sekuriťáka. Napadení. A bude to napadení, jo? Vy jste na mě šák. Abyste ode mě dal, je tady nějaký osobní prostor. Jasně, tak ho dodržujte, buďte tak hodnej. Dejte si ruku pryč. No dodržujte prostor. On se na něho lepí a pořád mu říká, dodržujte prostor, jo. Takže kdyby vlastně on čel na toaletu, tak já nevím, jestli by se takhle na Tomáše lepil, jo. Ale asi zřejmě, jo, protože dostal úkol. Tohle to není normální zákrok sekuriťáka, který má psychiku pod kontrolou. A dívejte se na Tomáše. Naprosto v klidu. Zpracoval to skvěle, všechno má pod kontrolou a dokonce se nepodařil ani ten útok ze strany tohohle sekuriťáka, aby ho zlikvidoval tím kolenem. Takže pojďme na to koleno. Dodržujte prostor, osobní prostor dodržujte, jo? Jede sem za policii, dodržujte osobní prostor. Teď jde to koleno, vidíte ho? Teď jsem ho zastavil, je velice agresivní, jo? Tomáš to vykryl. Skvěle. Dívejte. Pořád to má pod kontrolou, v klidu natáčí, jo, vůbec ho to nerozhodilo. Ví, co má dělat. Klobouk dolů, takhle to má vypadat, chlapi, protože tohle to je záměr a já vám vysvětlím proč. Jaké tam jsou vazby vlastně, Indus a tak dále. A tady máme druhého karatekida, který vážil i s batohem 70 kg a pustil se do Patrika Tušla. Patrika taky musím pochválit, že prostě se nenechal vyprovokovat. Jím jde o to opravdu vás vyprovokovat. A jakmile se s ním začnete bít, tak už z toho nebude cesty ven. Takže nenechat se zmlátit, natáčet, nenechat se vyprovokovat,
nechat se klidně zmlátit, pokud není jiná volba. V žádném případě prostě nesmíme na ně vztáhnout ruku. Tenhle ten materiál, který ukazujeme, je velice důležitý a bude se hodit. A to, že to dneska někdo zametá pod koberec, příští týden to může být jinak, nebojte se. Tak pojď! Vypadni! Prosím vás! Napadení, zovejte ty policajty! Tak, viděli jste tohohle toho 70-kilového frajírka, který vlastně mlátil těma rukama, kdyby chytal mouchy, hlavu měl odkrytou. Na to, jak znám kluky, kdyby je vyprovokovali, tak oba dva pánové by leželi, ale to není jako cílem. Takže ještě jednou toho karatekida tady, když stál o tu pozornost, ať si to užije. Oni vyprovokovali tuhle tu akci. Prosím vás, dělej, napadení, zovejte ty policajty. No a vzadu tam vidíme dalších 5 nebo 4, jo, který už sahali po teleskopech, jo, už je měli jakoby připraveny, kdyby náhodou. No a tady tenhle ten, který tomu jakoby zřejmě šéfoval, tak k jeho vulgaritám to snad nemá cenu ani hovořit. My se budeme samozřejmě dotazovat tiskové mluvčí v pondělí, ať nám to vysvětlí. Zda pánové ještě jsou zaměstnanci jejich agentury a jak to budou řešit, protože tohle už je druhé napadení agresivní. No a pokud tohle viděli turisti, kteří právě přijeli vlastně do hlavního města, no tak potěž pánbu, jo. No a pojďme dál teda. Pojďme se podívat na Indus Security a máme tady reference, takže když se na to koukneme, tak se dívejte. Ministerstvo financí, tam všude jako jo, mají reference, zemědělství, zahraničních věcí, zdravotnictví. Takže tady jsou blízké vazby a otázkou zůstává, nedostali za úkol tihleti sekuritáci náhodou vás vyprovokovat k tomu, aby konečně od vás byl klid, protože ukazujete tak jako KTV plno věcí, které se nehodí a nesmí je vlastně lidé v České republice vidět? Budeme se ptát. Je to s otazníkem, takže bacha na to. A pokud teda to nebylo na zakázku, je tohle standardní postup agentury, která mimochodem, když se podíváte na ty preference, já jsem tam někde jsem garance a kvalita, já jsem tam někde zahlídl vlastně i Čepro a tak dále. Takže jsou lidé, kteří tohleto je vlastně. A tady to máme. Tohle to je vlastně security agentura a tady vidíte kooperativa, policie České republiky, jo, hospodářská komora. Můžeme se kouknout, no. Podívejte se sami. Je to všechno dostupné na internetu. Takže nějaké podezření tam bylo. Kdo ví, jak to je. Otázek je plno. Budeme se ptát. Vygooglit si můžeme dneska, co chceme. Za mě chlapi palec nahoru, nenechat se vyprovokovat. No a k sekuritákům to nechám na vás, dámy a pánové. Můžete napsat svůj komentář pod tohle video a v pondělí se určitě zeptáme tiskové mluvčí, takže budeme vás informovat, jak to pokračuje dál. A zda agentura má více takovýchhle zaměstnanců, které jste právě měli vidět. A budeme se ptát i na to, co říkají na jejich vulgarity vlastně v práci. Zda jsou nějak postihováni, nebo za to, že jsou vulgární a zprostí dostávají příplatky. My nevíme, protože i když takhle někdo do vás tluče tolik vulgarit během jedné minuty, no tak si asi je to dospělý člověk, je mu 18, je svéprávný, dává jasně najevo, že má nějakou zákonnou moc, když takhle útočí na někoho. Útočí zákeřně, to je další věc, ale vlastně tolik vulgarit, no tak já nevím, učí je to vlastně při tom vstupním pohovoru? Nebo tohle byla aktivita těch sekuritáků? Myslím tu vulgaritu. Pokud je to za příplatky, chápeme, proč jich bylo tolik těch vulgarit. Dámy a pánové, mějte se krásně, chlapi, nenechte se vyprovokovat a pokud to uděláte, že se necháte vyprovokovat, tak to s náma dopadne špatně. Smetana KTV.